Byla jsem potěšena a je to milé pozvání a nezaváhala jsem a přijala jsem je. Nemám, ale už jsem tady dvakrát byla, takže se nebojím a vím, že pan Kraus je už dneska vlídný a zábavný a vím, že je to jeho show, takže je to zábava a nebojím se. Já mu nesu knihu o pivu, takže bych se ho zeptala, co on a pivo a jak mu chutná pivo a chvíli bychom si povídali o mém novém objektu zájmu. Vlastně moc trému nemám a těším se na to, vím, že je to předvánoční pořad, takže si myslím, že si tu dobu taky užiju a těším se na diváky. Vím, že tady vždycky velmi milé a vstřícně reagují. Děkuju, nápodobně.